jsem byla mladá, bylo mi asi 20 let, tak mi doktoři řekli, že už nikdy nebudu moci mít děti ve 20 letech. No a já od té doby věřím na zázraky, protože mám 3 krásné, zdravé děti a už velké. A zázraky se dějí těm, kteří jim věří. Takže věřte na zázraky a oni se stanou.